utkání o bronz Hyundai Final Four českého poháru mužů 2018 právě začalo. Parádní akce Ondřej Šiška. Dobrá přihrávka na Krakoviče, krásná kombinace. Pavel Houška jde sám a zahrávat bude Brian Smithson. Parádní akce na Bret. Dechový čas pro domácího trenéra Lubomíra Růžičku a zatím se dívá. Rozborou má na kontě aktuálně 12 bodů. A teď si připsal ještě blok. Zatím hraje dobré minuty. Teď parádní kombinace mezi Brentem Petvejem. A tohle je ta spolupráce mezi Petvejem a Filipa Kroutila. Kroutil, proti němu je tam Luboš Stria. Filip Kroutil dává.